Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, všechny vás srdečně vítám na naší netradiční výstavě replik středověkého nábytku, skla, keramiky a kožených doplňků Medieval Furniture, která je svým způsobem i přiblížením středověkého designu našich předků, především z období gotiky. Výstava v Líšni chce ukázat návštěvníkům krásu a funkčnost starých výrobků, které provázely naše předky v dávných dobách. Tvůrci své exponáty vytvořili podle dochovaných kreseb, původními, převážně ručními technologiemi a s použitím klasických materiálů. Pocházím z třetí generace uměleckých truhlářů. Umělecký truhlář byl můj praděda, děda a já. A já jsem se dostal k truhlařině samozřejmě láskou od dětství a svým koníčkem a chtěl jsem to dělat. Je to hlavně srdcová záležitost, kdy já už jako dítě jsem si chtěl vyrobit gotický nábytek, takže jsem chodil na nábytkářské školy na restaurování nábytku, abych odhalil staré technologie a na základě těch starých technologií jsem pak začal vyrábět ten gotický nábytek v dnešní době. Takže na této posteli je vidět a použit gotický symbolismus nejenom barev, ale i tvarů. Takže jsou zde použité modré květy, červené víno, na druhé bočnici je to opačně červené květy a modré víno. V té horní části je vidět můj erb, to znamená erb vlastníka, což byl v té době podpis. A do symbolismu je zde zahrnuta i tato vikingská loď, tento drakar, kdy jsou zde vidět barvy mého pána, černá s bílou, potom mé barvy, modrá s bílou, pan Kurik, červená s bílou a tak to dál jde až zbytek naší družiny nebo družiníků. Na posteli jsou použité symboly nejenom lichých čísel, ale i symboly tvarů. Z těch lichých čísel na nebesích je namalováno 21 hvězd. V gotické numerologii číslo 2 a 1 bylo liché číslo 3 a je tam použito 9 velkých hvězd, 7 menších a 5 nejmenších, takže sama lichá čísla a lichý součet. V gotice lidé věřili, že lichá čísla přinášejí štěstí, suda, smůlu. Gotika není starý zapomenutý sloh, gotika je filozofie a životní styl.